Na zdraví, tak si tam běž. A já mám kolikátů. Ježíš, no a co, tak máš hlad, bože, no tak si proto... No, tak si proto běž, bože, co ti může? Pivo ještě by bylo plné. Jo, ale... O můj bože. Dobrý den, tady je televize Nová s pořadem, chcete mě? Takže tady vidíme krásné mláďátko, 15 let, blonděté vlasy, právě přistřižené. Vidíme tady, že má opravdu pěknou postavu. Tak co vy na to, pane? Přijímáte nábídku? Dal byste si říct? Dal byste si říct? Na to už mám na něho. Dal byste si říct, ano nebo ne? Nebo já vám to, můžeme jít tady do klidu, aby to neslyšela, tady to krásné mláďátko, tady ta kočička. Dal byste si říct? No nevím. Mladá paní. Tak.